to je fungovat. Takže právě teďka natáčíme Jiříka, jak je krásně svěží. No, já jsem úplně nejsvěžší. Natáčíš výstavy si. První den v Lisabonu. Je tady nádherně. Já bych to neříkal druhý den. První den, jo, druhý den. A natoč tu loď, co nám zrovna uplouvá. No už jsme ji točili. Už nám odplouvá. Jsme ji nestihli. Tady zůstáváme. Všichni jsou na lodi, jenom my jsme tady. Podívej. A je tady krásně. Nemůžeme najít ani pláž.